najdete spoustu vzorků z přijíždějících mixů, co vlastně se na tom betonu, který přivážejí, zkoumá. Takže z čerstvého betonu odebere se vzorek, zkouší se tam konzistence, to je vlastně jakoby tekutost betonu, to je ten zkouška na tom kuželu, a pak se zkouší obsah čerstvého, obsah vzduchu v čerstvém betonu, vlastně ten beton je provzdušněný, to se zkouší v tom hrnci, aby se vědělo, jestli to splňuje ty parametry. A pak se z každého toho vzorku odeberou kostky, zkušební tělesa, které se následně odvezou do laboratoře, kde se zkouší pevnost a vodotěsnost. Jaká je únosnost toho betonu ve finále, když vlastně stuhne? Tady se dává beton 3D C 30-37, to znamená, že minimálně by měl mít 37 MPa, což tady vychází většinou velmi dobře. Dáme předpětí betonu, nosní konstrukce, natahujeme to silou 513 barů a vlastně to je, jednoduše to drží most, tohle stojo, ty lana. Je to 19 pramencový, je tam 8 kabelů průběžných, přes dvě pole je to vždycky. Jo, pak jsou přeloženy, průběžně se překládají kabely. Na tyhle ty spojky se to spojkuje, pak se to injektuje. Já nevím, jak bych to zjednodušeně popsal. No. Dáme to touhle pistolí, 19 na jednou po kabelu. Jak se to tam vlastně upevní, jak se to lano zajistí tak, aby se nevrátilo zpátky? Tak tam je samostatný kuželík, jak, a vlastně když mi to vytáhneme to lano, máme kotvení na ty pistoli, který ten kuželík tam zastrčí zpátky a tím pádem vlastně je to hotový. Jo? To lano pak nemůže poklouznout zpátky. Ty samé kuželíky jsou v podstatě v té pistoli, který to držej, který to tahají ven, akorát jsou obráceně. Předpokládám, že ty lana se na sebe napojují mezi těma polema. Tak, ty se spojkou tady do té spojky, teď je to zaslepen těma plastovýma krytkama a tam se v podstatě to, tam je taky kuželík, to lano se tam nastrčí, zatáhne se zpátky, ono se zakousne a drží.
je to výborný.